Takže ahoj lidi, vítám vás u svého dalšího videa a budeme tady mít 14 horor na tomhle kanále. A je to Resident Evil 7. Ale není to plná verze. Tak a už můžeme jít rovnou na to. Tak. Start game. A to je hodně divný. Aby to vůbec šlo do zálohy, já se to viděla. Dáme tam zvuk trochu. Jo. A ten začátek víte. Budu mít dneska. Přivyklej kamera. Nevím, jak si to hraje, ale na to přijdu. Čo mrtvo? To neberte volá. Hora. Musí hůřit. Chci zhednout. Kola Anička na větvi. Oni schodili kameru. Co bychom za ní dali? Ještě za statek. Co? A Kala Anička na větvi. Tak výborná je, že je drova. Zatím bobří noží. Hábuj to. Video nahrává. My až se to načte, tak zase začneme natáčet. Ale to má být, co to máš. Nevadí. Aspoň to budeš mít. Skakala Anna na stromě, hovno jako. Na větvi. Ličce. Já vím. Pojď to už tam je. Už to tam je. Ach, já už chci hrát, konečně. Můžeme? Jo, můžeme. Ta telka. Kdyby měli Xbox. A já mám kazetu. Hrajeme se? Jo. Ne. A natočíme reakci na Míšovy šílenosti. Doufám. A ty to jdete. Já vám něco řeknu, ale Míša je na gor. Že jo, Vojto. Že Vojto. Jo. Mám v inventáře. A koukáme si na Míšu. I když ho nemáme rádi. Protože to je kokoj. Protože nám od něj přicházejí pořád videa. Protože jsme si dali zvoneček. Ty se můžeš smázat Adama. Tak nám přichází zvláštní. I ho můžeš smazat, ale Já vím. Ale to je zabírání času. ne. Stačí kliknout na ten zvoneček a odstranit to. Díky, které bude přijít a aby uvedlo nové video. A už můžeme odejít. Co to je? Co to je? To mimin. Ten někdo umřel. Nějaký prase, to je prase. Já bych chtěl, protože... Do skříně. Tohle to si musím vzít tohle. Tak to zničíme. A Kazetu. máme nějakou kazetu. Já asi nevím, to si máme jít. Teď jak jsme byli na začátku. Rovno ono. Kakal buďte na větvičce. Kakal buďte na větvičce. A víte, na co se Už znáš to cestové? To se nejde. Co to dělá? Jaký pes.
To není pes, to nejsou psy. To jsem teďko nehodil. Ty se tam pohybuješ, ach neboj se. No, my jsme neboli se. No, jasně. Ty vole. Pláchne. Tak hrozně jde spláchno. Prostě mají kolo a krev. A co mají vevnitř v té vaně? Tam co je? Kolo a krev. A teď tam voda. Náboje. Vezmeme, náboje se nám někdy budou Tady hodit. si majonézu. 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 My tam ale chceme do sklepa. Jo. Aspoň si trochu zamít skřínky. No že ano, že ano. No že jo. A dáme to na díly, až to dohraje celý. Tak, končíme. Tak. No, tak ještě chvíli budeme hrát. Co je tady? Nějaká matka. Ale matka se v reálném životě se dá vyšroubovat. Ale tak je to končí, že? Končí. Co se tady děje? Jdeme nahoru. Jo. Hele. Čau. Čau figuríny. To se nám to jenom. Nabití baterie klesá. To je problém. Ještě To najíme se. ještě do 10 minut budeme natáčet a pak to ukončíme. Pojď to vám se najíst. Ač, jo, najez se. Najez se. Tam nic nebude. Ty vole, bla. Jo, to jsem včera viděl u Menta nebo u někoho. Velká. No. Indříka. Já jsem nebojí se. Jseš bojí se. Já jsem nebojí se. Cože, kam to vete tady to? Tam je něco, že můžeme otevřít. To je kudlo kuchyň. Co se tady? To jsou mrtvoly. Ty vole, bla. Já jdu do těka. Já. Ahoj. Ale my natáčíme video. Ty jsi běhla do záběru. Do ukvapení. A. To mám víc. To někdo dělá ukvapení záběry. Co? Kukové oníčko na plítku. Běháme úplně k ničemu náboje začátku. Protože máme k ničemu náboje. A se tam objeví nějaký monstra, ne? Jo, ale nemáme pistol. Omlouváme se, to byla naše mamka. Ahoj lidičky, vítám vás. Omlouváme se, to byla naše máma. Zlobivá. O to otevří? Jo. Nejde. A já chci jít z toho baráku pryč. Já to tady chci co nejvíc prozkoumat, ale máme k dispozici jenom jedno patro. 2. Má jenom 2. A ještě je ten sklep a ten je zamčený. No, takže máme A to musíš v tom 2. bordelu najít klíč. A kde? Já jsem si menší kostku. To je taky za. Menší voda. Takže máme 1,5 patra, jakoby s těma žizí. Já se pojďme, dlouho natáčíme. 9 minut, 10 minut.
Tak tady jsme to asi už ukončili. Tady ten díl by to bylo všechno. Jo, určitě by to bylo všechno a určitě se ještě podívejte na druhý díl a čau.